tohle je nádherné místo. Rád obědvám v přírodě. Zdejší pobyt na čerstvém vzduchu nikdy neznamená kulinářskou újmu, spíš naopak. Má drahá Silie, vždyť vy ani nevíte, co je to odpočinek. Odpočívám v noci. Den není stvořený pro zahálku a na dlouhé vyspávání máme všichni čas po smrti. Připraven na kokosový koktejl. Počkejte, Silie. Je i tady na pláži. Mámo, svůj zápisník. Mám ho vždy po ruce. Prozraďte mi recept na ten váš úžasný nápad. Je to směs rumu, kokosové vody, příprava je snadná. Vezmete nůž, odřízete vršek, čerstvě utrženého kokosu, udělám v něm díru, z košíku vydám čerstvé vajíčko, rozbiju ho do svěží kokosové vody, přidám trochu jalovce, mletého muškátového oříšku a spoustu cukru. Vsadím se, že jste sebou vzala i míchátko na koktejly. Jakže mu to říkáte? Baton lele? Dobrá trefa. Správný koktejl se musí dobře lele promíchat. Obou dlaní a vší rychlostí, aby byl dobře napěněný. Stejně jako mléčný půjč, kterému Bůh ví, proč říkáte bavorský. Proč bavorský? Děláte pokroky každý den, pane Hermine? Chci se vás na něco zeptat, Silie, ale nechci, abyste moji otázku pochopila jako urážku. Zeptejte od chvíle, co vás znám, jsem vyslechla. Víc otázek od svého narození. Nechápu proč, Silie. Když je mořská voda tak lahodná, se tvrdošíně bráníte koupání. Mýlíte se. Ranní koupel v moři bych si nenechala ujít ani za nic na světě. Miluju Karibské moře a plavuju v koně. Zítra ráno bychom tady mohli... No to ne. To pozor. Dnes, večer, zítra, koupu se sama. Dřív, než se probudíte. Intimní společné koupání by byla obzvlášť nevhodná. Chlap, co poslouchá ženské. Kdo to by slyšel, ať vejce je bílé nebo černé, stejně vyjde jenom ze stejného slepičího zadku. Závora odlážděné cesty, nad níž se tyčí vysoká skála, porostlá divokými stromy sapioly. Nepříjemně zaskřípe a ohlásí nečekanou návštěvu. Silie? Zaneprázdněná kamením houfu slepic na dvoře svého domu, obráceného průčelím k moři, přeruší svou práci a s reptáním přivítá vetřelce, který se objevil v tuto časnou hodinu. Ťukyťu, Sirie. Nemá ráda taková překvapení hned po probuzení. Mezi ranní kávou a každodenní procházkou po pláži ozářené paprsky z vycházejícího slunce. Dobrý tro. Dobrý tromá. Tak drží. Díky Bohu. Není to tak zlé. Jen pojď dál, miláčku. Jsi v pořádku. Díky Bohu. Není to tak zlé. Bez chybičky. Čest tvému domu. I tobě, Denis. Málo stav. Přicházíš se svítáním, drahoušku. Co takhle? Ranní procházka. No ani náhodou. Už jsem se dost nachodila cestou k tobě, kamarádko, a nějak mě bolí nohy. No, neměla bys to totiž s těmi návštěvami umět tolik přehánět, víš? Přinesla jsem ti něco na posilněnou. Malý sauří úlovek. To jsi nemusela. No pár rybek, co můj starý chytil. Za večerního chlapa. Nikdy nebude já teda osobně nikdy nebudu závislá na chlapovi, co mě bude živit. No tak tady v téhle zemi, když chceš, aby se tě vážili jako ženské, tak musíš mít chlapa, který se o tebe postará. Nakonec si najdeš někoho, kdo tě bude chtít, uvidíš. Už si mi on se rozhodl, tady byl. A já myslela, že jsi stal přeborníkem siest. Už jsem je očistila.
Cyril je povaleč. Ale občas umí užitečný. Přes noc jsem je nechala macerovat ve slaném nálevu. Můžeš mu za mě poděkovat. A co tvoje děcko? Hned je usmažím. Teď ne, udělám to později sama. A co ty a děti, drahoušku? Nemůžu si stěžovat, drahoušku, rostou, děti jsou požehnání z nebes. To samozřejmě tebe se netýká, ty žádné nemáš, teda oficiálně. Po celém Saint-Pierre se povídá, že ten tvůj pán brzy odpluje pryč. Je to pravda? Ten muž je můj šéf. Nemá. Nerozdělou Hospodyni, tak to je fajn. A co ještě? Hele, jeho vůbec se chýlí ke konci. Skutečně odjede. Zase se vrátíš k šití. Šití, žemlení, vaření. Můžu si vybírat. Nedělá hospodyně tak trochu všechno najednou? No máš pravdu, si dobrá hospodyně je něco jako manželka, musí umět všechno. No tak, šardodáš, tu potvora. To je k nevíře, co si dneska všechno ty bestie dovolí. Tak zrovna takhle by si měla uvědomit, že na každou jednou dojde, všechny jednou skončí pod pokličkou. Jedeš! Jakže se to jmenuje? Pipina. Pán, teda tvůj šéf. Lefkádio H. Lefkádio Hem. Jo, nebo Ir. Ir? Ty seš ale číslo si. Což aby tě odsud vyprovodila. V téhle malé mořské zátoce znám každý kout. Tady můj zesnulý otec Cyril Magloire přivazoval svoji rybářskou loďku. Byl námořník, rybář nejlepší od Prešer po Karbe. Jako malá jsem s ním jezdila na ryby, nahazovat sítě. A věřte, že jsme nechytali žádné obyčejné letouny nebo kranasy. Přiváželi jsme makrely, malé žralokky, cejdy, chňapaly, samé prvotřídní ryby. Občas jsme chytili želvu, ježka nebo ploskozubce, kterého mají běloši béke, pište si béke, za delikatesu a připadá jízdní sváteční jídlo. Čas od času jsme domů přinesli obyčejného hůra pro nás děti. Dospělí ho neměli moc rádi. Ale naše partička s Fonkorem tak vybíravá nebyla. S radostí jsme si grilovali na kamnech u ústí řeky Rivière Sèche. Rozjařená Renelise vyskočila a bez okolku oznámila, že má hlad. Cyrilie nebyla z vaření nadšená, tak jí Renelise laskavě poradila, ať se jde jako obvykle projít po pláži a nechá jí připravit smažené saury a salát z čajotu. Renelise je své přítelkyni velmi vděčná, že netrvá na tom, aby s ní sdílela její každodenní mořskou koupel. Renelise, stejně jako ostatní členové její rodiny, se sice narodila u moře, ale nikdy se nenaučila plavat. Protože podle varování známého čaroděje, takzvaného Kimpaséra, to má celá rodina zakázáno od doby, kdy se její otec rybář utopil a přišel o život na mikrovlnce. Vetřít se do tvého ranního koupání? Tenhle pán rozhodně má problém s chápáním našich místních strženlivých mravů. Možná, že v jeho zemi na to nic zlého není. Nikdy jsem neopustila severní karibské pobřeží Martiniku, takže musím přiznat, že o Irsku nevím vůbec nic. Co by si pomyslel o mě, která v moři nikdy nesmočila ani prst? Pan Her je otevřený, osvícený a vzdělaný člověk. Povídá se, že tenhle pán chodí po Saint-Pierre s fotoaparátem. Podle mě se toho napovídá. Zajímá se o věci, o lidi v zemích, jimiž projíždí. Podle mě hlavně o lidi. Moc rád si s tebou povídá. Chce vědět o životě v Saint-Pierre všechno. Dokonce se začal učit královsky. Leda jako nějaký bílej bék. Jo, tu královštinu, kterou jsme sáli spolu s mateřským mlíkem. Mimochodem, ten tvůj mesír mluví francouzsky nebo anglicky? V případě francouzštiny dostává spíš lekce on ode mě. No, pokud mě paměť nešálí, tak kvůli bídě našich rodičů jsme chodili do místní školy jen pár let, nejsi o nic vzdělanější než já. Co se tak ten cizácký učenec může naučit od takové nevzdělané drdy, jako si ty? Všechno.
Všechno? Jo, všechno. Co všechno? No učím o životu. Životu. No. Jo. Co to povídáš? Chceš, abych se smála? Na tom není nic, co by počestnou ženu pobavilo. Počestnou ženu. Jo. Učím ho všechno. Všechno, co vím o zdejším životě. No, o moři, o zemi, nebi, horách, ročních období. Ty se úplně rozuměla, má drahá. A to ještě není všechno, Louise. Umírám žízní. Je to tady jako opustu. Dobrá, máš pravdu, zapomínám na své povinnosti. Dáš si před odchodem šálek kávy, nebo něco rychlejšího, sklenici kokosového mlíka. Co? Neměla by si radši hod šrubu? Alkohol během dopoledne? No tak, vždyť víš, že je to taková moje slavůstka. Si, já mi bude nelíst. Na Vánoce, které jsou už za dveřmi, jsem si onehdá připravila likér, šrub a už krásně voní. Len dodala svůj nejvyzrálejší rum a nejkrásnější citronovou a pomerančovou kůru. O použití zakrslých a skvrnitých plodů, které zbyly po posledním cyklonu, nemůže být ani řeč. Srdý šrub. Předvánočně vánoční likér. S přípravou je třeba začít rok předem, na konci předchozích svátků vánočních. Vzhledem k tomu, že je sezóna, schováme kůru ze zralých čerstvých pomerančů a dbáme na odstranění bílých částí. Dále Bůh je pěkné počasí, čehož já osobně využívám k 2 až 3 denním sušením slupek na slunci. Super. A co když mimo sezónu prší? Znamená to, že můžu šrub vylít, protože určitě skysne a zhořkne, když nemá dostatek slunce. Vím, že bude sladký jako kampeškový med. V tom případě přidám svůj bílý rum. Ten mi zahřál u srdce, rozpálí a neví. Na macerování sušené kůry nepoužívám žádnou kafeji. Potom osleňte třtinovým syrupem, ochuťte vanilkovým lůskem rozpůleným na 2 půlky a několika tyčinkami z kořice. Nakonec dejte láhev na chladné místo a nechte odstát až do štědrého večera. Přičemž pokaždé, když sníte pomeranč, přidáte další kůrku. Těsně před ochutnáním sceďte. Když se pustíme do ochutnávky, je čas na zpívání. Jo? Takhle. Jsem poznala před jedním korosou. Děláš si ze mě blázna sisi. O co propadu do pekla, jestli lžu? Patka jsem na sám 5. Jako na potvoru. Vybírám si ovce. Pustátku umadlí. Když v tom vidím, jak se vynoří velká bílá ruka a popadne korosou. Dobrý bože, mušťárka. A co ty na to? Ukáž mě holka. Právě v těchto věcech máš mnohem horký krev než já. Bez váhání se otočím a vypálím. Pane, my v Sampě máme ve zvyku si jídlo vybírat nejdřív očima, než ho osaháme. Považujeme to za zdraví. Neříkej, že se ten pán nerozuřil. Jsi drzá, očičko. Ale nejen, že se nerozuřil, ale vyprskl smíchy ještě víc zčervenal, smekl klobouk a svým lékařským přízvukem odpověděl. Penny, já si tuhle poudivnou věc koupím, jen co se dozvím, jestli to ovoce nebo zelenina, jak se to vaří, jak se to jí. Už slyším, jak bije. Vypadá jako velké zelené najčené srdce s někdy routy. Nikdy neviděl koroso,
Sympatický cizinec se dal okamžitě do řeči. Právě se vylodil na matriliku, hodlal v Sápě nějakou dobu zůstat, hledá hospodyni, která by se o něj starala, má nějaké úspory a pracuje pro americké noviny. Před všemi drbnami v Sápě i odkudkoliv odinut můžu odpřisáhnout, že pan Her je velmi slušný člověk, i když je to pan. Neměli bychom ho považovat za dobrodruha. Jeho povolání cestovat a psát do novin o tom, co vidí. I ten největší hlupák ví, že cestovatel nezůstává na jednom místě, že jo? Tohle jiné povolání má jméno. A můj zaměstnanec je to, čemu bioloži říkají zahraniční dopisovatel. Možná si příslovo zahlídla kluky, co vyvolávají na prodej potištěné zprávy určené pravda výhradně lidem, kteří umějí číst a psát. To mě pravděpodobně přimělo nabídnout mu své služby. Zkrátka jsem mu řekla, že nemám manžela ani děti, že hledám práci a že bych určitě dokázala řídit jeho domácnost. Jak se jmenujete? Cyrilie Magua. Hezké jméno. Skvěle se k vám hodí. Já jsem Hearn, Lefkadio Hearn, a myslím, že právě teď došlo k důležitému setkání. Cyrilie, jsem dopisovatel amerických novin a chystám se strávit rok či dva ve vaší krásné zemi. Pokud souhlasíte, má drahá, považujte se za mou hospodyni. Vaše cena je i mou cenou. Já jsem ho po trhu. Dobře víš, že trhovkyně s lidmi, které jim představím, nelašují. Zvlášť se zdržel před stánkem, kde jsme se seznámili. Byl hrdý, že poznal několik druhů ovoce a zeleniny, které už viděl a odchutal ve Spojených státech, když žil v nějakém New Orleans, Princeton, Hampshire. Často tam jedl sladké brambory, okru, banáty, ananasy. Ale byl zvědavý i na chlebovník, čaj od geribu, zapotu, mučenku, pakor a na mompí. No má drahá, vypadá to, že drzost se vyplácí. Člověk je úžasný nad důvěrou toho cizince, který... To byl zvědavý na všechny nové chutě a neznámé vůně a trhovky němu ochotně nabízely různé druhy ovoce, aby bavili se tím, jak je ochutnával, grimasami vyjadřuje svůj údiv nebo potěšení. Během několika hodin si ten cestovatel získal sympatie všech žencí na trhu. Ani ne za týden jsme se společně stěhovali do vysokého kamenného domu, který patřil zesnulé slečně Skolastice. Já vím, té učitelce. Co by pramenem dohodil od majáků a Karibského moře, kterým křižují lodě z nejrůznějších koutů světa. No vždyť říkám, člověk jen žasne nad důvěrou toho cizince, který ti, aniž by tě znal, svěřil takovou zodpovědnost. Z verandy můžeme obdivovat majestátní siluetu hory Pelé, často zahalenou do mléčných mraků. Hele, víš, kolik je hodin? Skoro poledne, je čas jít dělat oběd. A ke všemu jsem ještě paní domů, protože šéf nerad velí. Dává mi peníze na domácnost a já se starám o všechno. O všechno. O všechno. No není divu, kdyby si někteří zlí jazykové pletli tuhle neuvěřitelnou velkorysost s tím, jak si bohatý béke berou do postele jako svoje oblíbenkyně krásné mulatky. To není tenhle případ, Lilis. Moje práce má své limity. Víš? A postel je Pavlova. Ne. Je možný, že výdá jako dárek, až odjede. Simeon by ke mně tak štědrý nebyl. No, tak dobře. Jdu u majáku. Nikdy na něj nezapomenu. Večery jsou tam tak příjemné. Proč tohle nepotkalo mě? Když zrovna nejde ven, tráví pan Herr čas čtením nebo psaním, nebo počkej, tomu nějak říká, román. No tak to mě věšíš bulíky na nos. No jo, před večeří popíjí punč ve svém houpacím křesle, naslouchá zvukům končícího dne a vyhlíží zpívá. To stačí. Šustění drobných křidélek a blikání světla. Nechme toho. Šťastná?
Co je to za otázku? Moji rodiče si takové otázky nekladli. Tehdy jsme byli spokojení se životem, jaký je. Byli jsme chudí, ale měli jsme co jíst. Máma měla svou zahrádku, takže na stole nechyběl někdy batát, pár zelených banánů nebo chlebovů. Večer, než jsme šli spát, nám babička pověděla jednu nebo dvě pohádky. Tradice totiž zakazuje vyprávět příběhy za denního světla. Říší se vystavuje riziku, že se promění v koš. Možná, že řeč potřebuje noční stíny proto, aby se v nich skryla. Ale jestli budete chtít, pane Herne, můžu vám zítra večer vyprávět příběh o ně. Starém Černochově pro následovaném kletbou věčného hladu. Nebo o čarodějnici, kterou každý večer opustí svou lidskou kůži, aby se převtělila v sukno obrovského ptáka, který za svou mraku straší kopcí. No, a nebo o Nanny Roze, sobecké holčičce, která žije v Čertově skále daleko od lidí, aby se nemusela s někým dělit o jídlo. A nebo o děti, které už od narození mluvilo a chodilo jako dospělé. Má drahá Cyrilie, už se nemůžu dočkat, až všechny tyhle podivné příběhy uslyší. No jo, ale předtím se musíte naučit kreolsky, pane. Naučím se kreolsky. Jo. Cyrilie, nesmějte se, myslím to vážně. Říkají o mně, že na jazyky jsem dobrý. Jo. Proč všechny parádnice ze Sampie nosí korále obráceně? Je vidět, že jste muž, pane Herne. No, zapínáním předu. Koho by napadlo připnout si na záda tak krásnou spolu? To cizinci. Ne, je nosí obráceně. Vypadáte jako královna, Cyrilie. Já, že jsem parádnice? A ten můj to sameniam. Nikdy jsem vás takhle oblečenou neviděl. Zřejmě, protože my ženy z lidu nejsme zvyklé nosit do práce jednoduchou indickou spodničku gól. Mladé dívky nosí šaty, pište si to. Mladé dívky nosí šaty, kterým se říká tykolej. Tykolej, máte to? Super. Jsou bez spodničky, v jasných barvách, květované či pruhované, v pase zavázané šátkem. A šaty zvané Grand Robe, známé též jako duet, jsou určené zkušeným matadorkám, které ho nosí jen při zvláštních příležitostech. No, takže matadorkám? Nás neuražejte, pane Herne. No to slovo je ze španělštiny. Ze španělštiny? Je mi líto, ale právě jste se začal učit kreolsky. Ach, ty barvy vaší madrasy jen září. Jsem z toho úplně ujitří. To je zásluhou žen, které barví látky z Indie a pomocí štětců a rostlivých prášků je pokrývají kostkami. Měl byste vědět, pane Levkáriu Herne, že těmto ženám se říká kalantéš a že když se látka madrás uváže na hlavu, nazývá se šodě. Proč si ženy madras neuvazují vždy stejně? Tenhle zvyk není modou, nebož nutností. Počet cípů na čápku uvázaném na hlavě. Odkud máte ty šperky? Od náhodníka. Počet cípů šátku na hlavě je užitečný pro ty, kteří chtějí uvědomit okolí o svém postavení a osobní situaci, aniž by řekli jediné slovo. Naznačí případný nápadníkův úroveň své milostné dostupnosti. Ne, tak rychle, počkejte. Až si to napíšu. Chci si do budoucna zaznamenat všechno, co se vás nějakým způsobem týká. Tak se pište. Jeden cíp znamená mé srdce je volné. 2 cípy, moje srdce už patří jinému. 3 cípy, jsem dana. Pokrývka hlavy jako doklad o občanském stavu. No, řekla bych, že jde spíš o jakési upozornění. A pro koho? Existuje také madras se 4 cípy. Podle mého skromného názoru by nebylo od věci, kdyby se 4 cípy vázaly na hlavě některé obyvatelky vykřičené čtvrti v Sampě.
Poznamenejte si to. No šup. Takové, které ani vy nijak nezanedbáváte. A to počínaje osobou více než pochybného druhu, která má příznačnou přezdívku Fitete. Svých jsem vás včera nakupila v přístavu při nákupu na trhu. 4 kusy. Kdyby taková matras existovala, nedej bože, znamenalo by to, že tělo dotyčné je přístupné všem. Ale řekněte mi, mámila, jestli se nemýlím, tak vaše vlastní madras má 3 cípy. Takže nejste svobodná. Chlapi jsou takový, jaký jsou. A tak se raději i za cenu této malé lži držím od nevhodných známostí dám. Vy si zapisujete každé moje slovo, které vypustím z úst. Vzal jste si na sebe kostkované hedvábí v modré barvě. Každý ví, že kostkované modré hedvábí dává vyniknout žluté barvy. Oko nepotěší sladěné barvy, ale kontrastní. A vaše šperky? Vím, že nejste chudá, ale překvapuje mě takové množství. Pane Her, zlaté šperky se v mojí rodině dědí z generace na generaci. Nebudu před vámi tady, že odmítám nosit cetky jako ty vaše lehké ženy v Sampě. Ani se neoběsím tahokami, jak nedávají svým milenkám vypasení měštěné z hlavního města. Vy jste neúprosná, Cyrilie. Když si jen pomyslím, jak přede mnou vychvalovali jemnost žen ze Sampě. Až já jednou budu mít peníze, koupím si řetízek Garibaldi. A náhrdelník valis s kazetovým přívěskem, peckové naušnice, manžetové náramky, černé šperky na pohřeb, to je jasný, a naušnice jadra negerky. Jadra negerky, co tím myslíte? Pane Herne, radím vám, abyste otevřel oči. Nepochybně se tím vyhnete nevhodným otázkám. Ale... Všechny čas trávíte zabořen do těch svých zatracených sešitů. Zítra je neděle. Zajděte na mši. Dozvíte se o ženské eleganci mnohem víc. A využijte té příležitosti a nechte se vyspovídat. Cyrilie, jak víte, tyhle zápisníky jsou mým příslibem věčnosti. Věčnosti. Pro mě je věčnost moje máma Andrie. Když byla ještě mladá, říkalo se jí Da. Její čepec Šodien měl jen jeden cíp. Když šla do kostela, měla ho posetý přívěsky velkými jako pěst, mohutnými jako řetězy. Při téhle slavnostní příležitosti bohatá rodina Béke nešetřila a krásnou chůvu vystrojila jako kořist. Zahrnula jí šperky, které nebyly z kočičího zlata. Těžké, třesoucí se ozdoby mé nebohé matky byly tak dlouhé, že jí padaly do očí. A její vysací naušnice jí stejně pevně natahovaly ušní lalůčky. Kolem krku měla 4 těžké řady zlatých korálků a stejný počet řetězů, nemluvě o silném svatém kříži zdobeném rubíny. A na každém zápěstí nemíň 2 masivní náramky. Skvělá, podívaná. Ano, nádhera. Tělo mé matky vystavené na odiv davu věřících. Půvabná Andrie, patřící rodině Obánových, nese blonděté dítě svých pánů ke křtitelnici. Má drahá Cyrilie, vaše vyprávění mě přesvědčilo víc než všechna kázání zasmušlých anglikánských pastorů a upovídaných irských kněží. To nebylo žádné vyprávění. Píšu knihu o otroctví, víte? Tady u nás o otroctví se nemluví. To není předmět vyprávění. Ta kniha je poctou vaší rodině. Moji rodiče a matka mě i bez řečí naučili, že jediné, co můžu dělat, je proti otroctví bojovat. Je to příběh mladé černoské chůvy Jubiny, která se během vzpoury otroků obětuje a neopustí běložské nemluvně, které vychovává. Bojovat.
Všemi zbraněmi, které máme k dispozici. Zachránila ho před plameny, které zapálily na Pánově plantáži vzbouřence. Já, stejně jako moje matka a matka mé matky, bych odmítla plamenům vydat svojí dceru a dceru a vnučky mé dcery. Cyrilie, dobře víte, že vás považuji za rovnocenného partnera, za přítelky. Nikdy jsem před nikým netajil, že jsem byl vždycky zapřísaháným odpůrcem otroctví. To určitě. Děláte si se mě blázen. Myslím, že zítra ráno s vámi půjdu na mši. Nikdy neslavil Vánoce. To mě vyděsilo. Využila jsem toho a navštívila svoji rodinu. Zpívali jsme koledy, jedli jelítka. K mému velkému překvapení mě těsně před 3 králi řekl, že mi chce dát dárek. A chtěl vědět, co by se mi mohlo líbit. Odmítla jsem a dbala jsem. Všiml jsem si, že ženy v téhle zemi mají rády ve svém pokoji vlastní oltář. Chtěla byste ho? Ne, pane. Já mám malou sádrovou Madonu od své matky. Ta sdílela všechny mé strasti a úplně mi stačí. Holky. Holka. Já vím, že nikdy nepiješ alkohol kromě kapky povinného likéru o Vánocích, takže nám ještě nalej kapku šrubu toho svého vynikajícího likéru. Myslím, děvče moje, že čas letí. Ráda bych tě pozvala na oběd, ale tvoje rodina si tě jistě žádá. Máš pravdu, Sisi. Neměla bych příliš zneužívat tvé pohostinnosti, ale neodejdu, dokud... Už dost, Lilis. Cyrilie. Tvůj pán má samozřejmě co na srdci, to na jazyku, ale myslím, že to není žádný andílek, i když možná tak vypadá. Způsob, jakým o něm mluvíš, i když ho kritizuješ, svědčí o tom, máš úctě. Vím, že se o nás patří jaká drbna. Měla bys vědět, že se nestydí a navštěvuje často pochybná místa i ženské, které taková místa vyhledávají. Nejseš jenom ty a Fifi tetefe. Špatná pověst. Chci říct, že to všechno děláš jen proto, abys mě chránila, vy. Ty žádlíš. Sisi. Dokonce jsem slyšela o další jeho oblíbenkyni, má spoustu příznivců, říkají Amelití makak. Co? No určitě je to akrobatka. Nemyslíš si, že pan Herm tráví čas dováděním s bláznivými ženskými opilými námořníky a louby z přístavu? Má své slabosti. Ale kdo se může chlubit, že žádné nemá? Někdy se bohužel vrací domů pozdě a tomu pod parou a zpívá si pořád stejnou písničku. Yankee doodle doodle do, and a little pony, if they are his only son in golden podkaru. Takže ty mluvíš cizí řečí, Sisi. Jednou jsem se ho zeptala, jestli ten blávo, který nazval písní, někdy slušný. No, je to o malým vojáčkovi, jménem Yankee, který nosí péro za kloboukem, aby se líbil dáma. Dej si pozor. Navzdory vší vzdělanosti tenhle mužský někdy jako malé dítě. Každé ráno se vydává do přírody se svým zápisníkem a fotoaparátem na takzvanou procházku za svíták. Jednou v neděli ráno mě zase uviděl, jak se v taktových šatech a se zelenými šperky chystá na mši do katedrály. Stojí někde na prahu. Úplně spát. Jako by si mě chtěl taky vyfotit. Člověk by přiznala, že ho právě představili samotné paní Marii. Říká se, že pro počestnou ženu se příliš nesluší reagovat na mužské poznámky o jejím vzhledu. Ale já si počestná nejsem, protože v tom žádný zlý úmysl nevidím. Jeho zájem byl totiž čistě vědecké. Zdálo se, že je osobně. Když už mi chcete dát dárek, něco bych si opravdu přála. Chtěla bych fotografii. Chcete, abych vás vyfotil, Cyrilie? Ne, pane, co bych dělala se svou fotografií, když se vidím každý den.
Chtěla bych mít fotografii své dcery. Abych věděla... Máte dceru? A ta nás jste nikdy nebyla. A vy? Jak se vaše dcera jmenuje? Tahle fotografie bude začátkem a pokračováním čehosi... Kolik je let? Pro matku jde o vzácný předmět. Já, Cyrilie, dcera Henriette a vnučka Délie ho odkážu své dceři Nelly, která už sama bude vědět, co s ní. No a co dělá? Kde žije? Vidím, pane Herne, že se nebojíte být indiskrétní. Vy máte svá tajemství, já mám zase svoje. No tak, Cyrilie, jak mám fotit dívku, kterou jsem nikdy neviděl? Byl to hřích mládí. A je jí teprve 18. Pracuje jako pradlená a žije s tetou. Je tak krásný. Mohl bych si přála mít její portrét. To je celé. Tím je řečeno vše. Jestli souhlasíte, tak pro ní pošlu. A pokud nesouhlasíte... Co jí tou fotkou chcete říct? Buď jako pan Hern. Studuj, cestuj jako on. Nesmějte se, to je vážné. Vážnější, než si myslí. Podívejte se na mě. Životně jsme začali. Říkají o mě, že jsem ušklivý. Vyhnali mě. Taky se mě to vypsalo navždy do chůdy. Podívejte se, co vedu za život. Loď už je v přístavu. Nikdo nemůže milovat mrzáka. Kdybyste města Cyrilie někdy miloval a taky mě opustil, já bych to neunesl. Cyrilie nevydržel bych to, nepřežil bych to. Cyrilie. Sisi. Ty jsi mu řekla o Nelly. To moje dítě. Moje jediný dítě. Není překrásná. Kolik lidí jako my má v Saint-Pierre fotku svých dětí? Za tuhle fotografii budu panu Hernovi navždy vděčná. Vždycky jsem tvoje tajemství respektovala. Vždycky jsme se o ně dělili. Ty pořád si moje přítelkyně z dětství. Pan Hern je člověk, který jde za vzděláním, žádný lidí. Nikdy se odsud nehnu. Je pozdě, tvůj muž čeká. No, tak mu řekni, ať čeká dál. Jednou, když jsem se vracela domů v časných ranních hodinách, jednou, to je jako nikdy, vstoupím tiše do kuchyně, abych nevzbudila svého pána, který se obvykle rád povaluje v posteli. Ke svému úžasu jsem ho uviděla, jak sedí, vychutnává si páchnoucí kávu, kterou si zjevně uvařil sám. No ale mátra. Takže vy se dnes vracíte domů za svítání. To přece není váš styl. Promiňte, pane, ale máte krátkou paměť. Včera ráno jsem vás přece na svou nepřítomnost upozornila. Jenže když jsem večer odcházela, vy jste ještě bloumal na předměstí a já jsem vám ke své velké lítosti nemohla nechat vzkaz, protože neumím psát. No. Jsem neumluvitelný, Cyrilie, zapomněl jsem. Vždyť jste mi o tom úmrtí říkal. Člověk tak pozorný jako vy a neslyšel jste minulou noc smuteční troubení na mušli křídlatec? Možná proto, že jsem zaměstnán svým vlastním zárodkem. Adalbert Melin, otec, ať odpočívá v pokoji, byl dobrým přítelem mého manžela. Nebudu plivat na mrtvého.
Ale takového otce jsem si pro Meli nepředstavovala. Cože? Hen přišel pozdě. Ani Meli se s tou smrtí nedokázala vyrovnat. Adalbertovi ženě prý se samého žalu přeskočil. Co jsem řekl, když se seznámili, byla už doba po svém prvním manželovi. Meli už byla na světě. Chlapi jsou jak koně sisy. Pokud nechceš, aby se splašili, nesmíš jim nechat ovolávku příliš volně kolem krtů. O tom vím svoje, má drahá. Já, když panu Hernovi kážu o jeho pozdních návratech, obvykle řekne, že šel jen do divadla v svatbě. A vyčte mi, že jsem zůstala doma a čekala na něj. Ty na něj čekáš. Nikdy jsem neřekla, že na něj čekám, drahoušku. Změnila ses. Už jsem ti řekla, že ten chlap je jenom můj šéf. Nestrkám nos do jeho věcí. Jeho nepřítomnosti občas využiju, abych spravila naše právo. Naše právo? Nejsem ženská, která by špízovala u dveří. Ale nechci, aby mě krmil nějakými povídačkami. Ty ho miluješ si. Ty máš ale štěstí. Ne. Jen jsem se ho jednou v noci, když se připotácel jako krampus listal, zeptala, odkud v tuhle hodinu jde, v tomhle stavu. Odvážil jsem bez studu říct, že byl právě na představení, které jako by bylo o něm a novém dramatu, které právě dorazilo z Paříže, 2 sirotky. Tehdy jsem na něj čekala. Hned jsem ho požádala, aby mi ten příběh vyprávěl. Ale hlavu mu zakalili výpary z alkoholu a jediné, co dokázal říct, bylo, že musím uznat, že pro mladé dívky není nic smutnějšího, než přijít o své rodiče. A můj hněv náhle vzplanul. A zeptala jsem se ho, jestli si se mně hodlá dělat legraci, vzhledem k tomu, že jsem jen pokorná služebna. Ty zkrátka nechceš, aby odjel. To ne. Ale ten den pršelo už od rána a člověk by přísahal, že na něj spadla všechna voda z potopy. Nejenže mohl zemřít, ale ještě už byl pod hlavou. To bylo jedinkrát, co jsem na pana Herna křičela. Ale věř mi, bylo to pro jeho dobro. Chlapi nerozumějí, když se mi něco jen naznačí. Jestli chceš, aby zůstal, musíš mu to říct si. Připravuju mu svůj vleční pouč. A on se tam nedívá jako u vytržení. Tak když ani on s tebou nemůže promluvit, no teda. Tušila jsem, že už to přehnal s rumem v putice, ale každý ví, že někdy je nutné léčit svou zlé. Jelikož není místní, můžeš s ním promluvit. Ty pláčeš? Sisi, dobře jde. I když nejsem doktor, plně důvěřuji síle svých bylin, dokonce i když je užívám sám. Ještě přijdu, ale teď musím jít. Ne, zůstaň ještě chvíli. Dnes večer pošlu si Milona pryč. A ty, až přijdeš domů, během toho vašeho prádla, až budete spolu, udělejte konečně něco s těmi vašimi těly. Jestli se vám špatně dýchá, ideálním lékem je bylina pepřenec. Já vím, Sibylie. A jestli trpíte bolestmi žaludku, čaj s kupenou guávou. To už jste neříkala, Sibylie. Jo, a od vás taky beru při migréně. Ano, to všechno jste neříkala. Sibylie, kromě. Květy autumno jsou na horečku. A pokud je o noční můry, tak to je nejlepší, když si svaříte čaj. Stačí. Myslím, že se vrátím do svého pokoje. Ne. Co? Řekneš mi to, pane Herne? Voče v přístavu. Je to tady. Odjíždíš. Odjíždím s tajemstvím Korosou. Je to kvůli mojí barvě kůže? Je to tak? Proč zrovna ty? Protože si to ty? Protože je to příliš krásné na to, aby to bylo na jednu noc. Rozhodnutí nechte na mě. Necháte mi pro moji dceru nějaké knihy a jeden z vašich
prázdných černých dotesů. Vezmu si váš modrý hedvábný šátek. Jedna noc. Jedna noc. Navždy. Ach ano. A ráno se půjdeme vykoupat do zátoky. Merci beaucoup Akram. Merci aux comédiens aussi. Il va nous rejoindre. Moc krát děkujeme Akramovi, děkujeme také hercům a herečkám. Cela m'a permis de voir quel effet ce texte peut avoir en dehors de... Attention. Pozor. Ça, c'est l'effet du texte. Il n'y avait pas de rhum pourtant dans le texte. Et il y avait du schrock. Oui, il y avait du schrock. C'est moins fort que le rhum. V textu nebyl rum, ale byl tam šroub, což je chomitelné, ale taky tam může zamotat hlavu. Cela m'a permis de voir la perception de ce texte en dehors de moi, dans une autre culture aussi, comment ce texte est approprié et quels sont les éléments du texte qui sont en éveil chez les gens. C'est vrai, la Martinique, c'est une carte postale, en gros, mais une belle et une horrible carte postale, comme partout. On va lui prendre une chaise. Ok. Trop bien. Le chef-pays, le chef de grand-mère et... Já jsem moc vděčná za tuto příležitost sledovat přijetí textu, jeho vnímání tak mimo mě, ale vlastně i mimo moji kulturu, mimo moji vlast. A vlastně sledovat, jakým způsobem si ten text přisvojí někdo další a které části možná byly nějakým odhalením. Protože samozřejmě Martinik na první pohled je taková pohlednice, která může být malebná nebo i strašlivá. Já prozradím, že ten text jsem viděla na podzim na Martiniku ve společnosti jiného českého autora, Arnošta Goldflama, který neumí vůbec francouzsky. A pro mě ze zvláštního nějakého důvodu byl strašlivě zasažen a odvyprávěl ten celý příběh, který nám tedy zprostředkovali martiničtí herci, herečky, skutečně tak, jak ho odehráli. Tak to jsem si říkala, to je síla textu, který je potřeba přeložit do češtiny a zprostředkovat tedy i dalším divákům. Je dois dire que le texte que l'on vient d'entendre, j'en ai vu une autre lecture spectacle, c'était en automne de l'année dernière, c'était en Martinique, et j'étais accompagnée d'un auteur tchèque, Arnošt Goldflam, qui ne parle pas du tout français, mais malgré cela,
il a été extrêmement touché par le texte et après la présentation, après le spectacle, il a pu me raconter toute l'histoire jouée par les comédiens. Et donc voici un texte fort, me suis-je dit, qu'il faut absolument présenter au public tchèque, qu'il soit absolument traduit. Tenhle text má vlastně takovou zvláštní genezi, pokud vím, a zvláštní inspiraci. Můžeš nám o ní prozradit víc? O téhleté konkrétní inspiraci, z které vychází tvoje hra? Je sais que ce texte a une genèse un peu particulière. Est-ce que tu peux nous parler de l'origine de ce texte? Qu'est-ce qui t'a inspiré? Alors d'abord, ce texte est inspiré de moi, Cyrilia, gouvernante de l'Afcadio Urn, qui est un ouvrage ethnographique de Ina Césaire. D'accord, donc Ina a écrit cet ouvrage. Et quand j'ai lu après une proposition de mise en œuvre, je suis tombée en amour de ce texte. J'ai trouvé que la culture était dépeinte comme on ne me l'avait jamais expliqué, parce que je n'avais pas besoin qu'on me l'explique. Et j'avais des réponses dans cette lecture ethnographique en fait. Mais j'ai surtout entendu des dessous de cette histoire qui était racontée alors que c'était un ouvrage ethnographique. Les sous-entendus, des histoires que l'on n'entend pas, des secrets peut-être, mais des choses que l'on a honte de dévoiler, ce sont des secrets peut-être, mais à différents niveaux. Et en fait, c'est ce qui m'a plu dans cette écriture et surtout dans l'adaptation que je voulais en faire. Donc je voulais réorienter cette écriture. Donc ce texte, La promesse du Corosol, est inspiré de ce texte. Tak já jsem se inspirovala vlastně původně etnografickým dílem, které napsala Ina Césaire a které se jmenuje Já, Cyrilie, guvernantka Lafcadia Herna. A toto dílo vlastně pro mě bylo nesmírně zajímavé, protože právě etnograficky, vlastně dokumentárně popisuje a vysvětluje některé aspekty Martiniku, které mi předtím nikdo takhle nevysvětlil, protože jsem vlastně nepotřebovala, aby mi to někdo vysvětloval. Ale najednou tohle přineslo hrozně moc odpovědí na některé moje otázky. A zároveň jsem si všimla v tom etnografickém textu, že se tam toho docela dost děje pod povrchem. A vlastně jsou tam různé příběhy, které možná tolik nezaznívají, možná jsou tak trochu tajemství, o kterých se bojíme mluvit na různých úrovních. A to se mi moc líbilo a rozhodla jsem se, že právě to chci zdůraznit ve svém textu, který se vlastně stal adaptací toho původního díla a právě jsem se více zaměřila na tyto příběhy. A z toho vzniklo tajemství Korosolu. Padlo tady jméno autorky Iny Césaire, které, myslím, není v českém kontextu všeobecně známé. Mohla by si tuto výjimečnou ženu představit? On a mentionné Ina Césaire, qui malheureusement n'est pas si connue en Tchéquie. Est-ce que tu peux la présenter brièvement? Alors Ina, c'est d'abord c'est la fille de Aimé Césaire, que l'on connaît peut-être davantage ici en Tchéquie. Un peu moins ici. Un peu moins ici. Donc Aimé Césaire, c'est un poète, un homme politique, un homme de la départementalisation en Martinique, qui a été le maire de Fort-de-France, qui a été donc un écrivain, un auteur, un écrivain, plein de choses, quelqu'un de très très brillant. Et Google. Et donc Ina et sa fille. Ina, c'est une ethnologue, c'est aussi une dramaturge, c'est aussi, elle a une belle écriture. Moi, j'ai adoré son écriture, j'ai trouvé délicieuse, exquise, précise. Elle va chercher au fond, et il y a tellement d'informations
on est obligé de faire des choix, mais on a envie de rien laisser. Et la manière dont elle tisse les choses, quand on coupe, il nous manque toujours quelque chose. Donc elle tisse ses écrits, ses histoires, et on a du mal à enlever. Il manque un bras, il manque un orteil, il manque un cheveu devient super important. Et donc, voilà, donc quand je suis tombée sur ce texte, j'ai adoré sa richesse. Maintenant, où trouver ma place à l'intérieur? Et je la trouvais pas, je l'adorais, hein, mais Ina, c'est aussi, elle pourrait mettre en scène aussi. Donc elle a déjà tout fait quelque part de la manière dont elle avait écrit. Alors moi, je me dis, bon, ben, il va falloir adapter, il va falloir trouver un autre bout. Et cet autre bout que j'ai trouvé, c'est son fil conducteur. Je me suis intéressée à son fil conducteur. Donc ces personnages qui portent la culture, la société qu'elle dépeignait au travers de Lafcadio Hearn. Lafcadio Hearn, qui est un journaliste gréco-irlandais, basculé en Martinique pendant 2 ans pour écrire sur la culture martiniquaise, est arrivé à Saint-Pierre, la capitale. À l'époque, on est dans les années fin du 19e siècle, 1888 à peu près. Et Lafcadio, ça va être long. Oui. On s'arrête à Lafcadio juste avant Lafcadio. Tak Ina Cezer je dcera mého Cezera, kterého možná znáte trochu lépe. Pokud ne, tak byl to básník, byl to politik, významná osobnost, která byla důležitá například v době, kdy vlastně se Martinique stal francouzským departmánem. Byl to také starosta města Fort-de-France a prostě vynikající člověk, který působil v mnoha oblastech. Doporučuji vám se určitě vygooglit. No a Ina je jeho dcera, která je zároveň autorka divadelních her a dramatička, a myslím si, že píše způsobem, který je nesmírně vybraný, nesmírně pestrý, řekla bych až šťavnatý. A v okamžiku, kdy chcete s tím textem dál pracovat, tak je velmi těžké ho nějak uchopit, protože on je nesmírně hutný a ona v podstatě ten text utkává takovým způsobem, že kdykoliv byste chtěli něco ubrat, tak to může přestat fungovat. V okamžiku, kdy z toho těla textu odeberete byť jenom jediný vlas, jenom jediné vlákno, tak najednou to nebude držet pohromadě. A mně se tahle hutnost, to bohatství v jejím psaní strašně líbilo a zajímalo mě, kde je vlastně moje místo v tom všem, jak tomu přistoupit divadelně. Ona by ten text mohla samozřejmě režírovat nebo dramatizovat i sama, ale já jsem se rozhodla, že ho tady adaptuji a přemýšlela jsem, z jakého to vzít konce. Rozhodla jsem se to vzít z trochu jiného konce, než je to původní dílo. A vlastně jako taková červená linka v tom mém textu jsou postavy, které vysvětlují právě ty martinické reálie, vysvětlují je Arkadiu Hernovi, což je tedy řecko-irský novinář, který na Martiniku pobýval po dobu 2 let. Tenkrát byl v hlavním městě, což bylo tehdy Saint-Pierre, a bylo to na konci 19. století, okolo roku 1888. Do jaké míry si psaní hry konzultovala právě s Inou a dávala si jí číst verze nebo až tu finální verzi? Četla vůbec tvoji hru, viděla ji? Co na to říkala? Est-ce que tu as consulté Ina au sujet de la pièce? Est-ce qu'elle a lu des versions du texte, ou peut-être la version finale? Est-ce qu'elle l'a vue? Quelle était sa réaction? Alors effectivement, quand j'ai commencé à travailler, avant même de commencer à travailler, j'ai consulté Ina, qui m'a au téléphone, qui m'a donné son autorisation tout de suite. Mais je suis passée la voir par la suite, surtout quand j'ai terminé. Et donc elle n'a pas voulu lire la pièce. Elle m'a demandé de la lui raconter. Et donc, j'ai raconté cette pièce. Elle m'a dit, c'est pas du tout la même. Elle m'a dit, mais moi, je ne parle pas d'amour dans... J'ai dit,
tu n'en parles pas, mais tu parfumes le texte d'amour. Je sens l'amour en dessous, en tout cas moi, je sens, et toi tu parles de culture, oui, elle m'a dit, c'est pas un texte de théâtre, et j'ai dit, tu parles de culture, et tu utilises des personnages pour véhiculer la culture. Donc, et l'Afcadio est un prétexte, l'Afcadio heurte le journaliste, c'est un prétexte. Et moi j'ai dit, je vais utiliser la culture, donc je vais la réduire, pour parler d'amour. Et pour parler du cheminement de cet amour dans cette culture. Et donc réduire la culture, m'intéresser plus aux personnages et voir leur parcours, entrevoir leur parcours antérieur, mais voir surtout leur parcours dans cet univers culturel et que je ne voudrais pas qui les envahissent, parce que j'ai envie de vraiment de montrer leur singularité et comment des gens tellement différents et qui semblent être différents peuvent être si proches par leurs envies, par leur choix de liberté, par leur manque, par plein de choses, juste des personnes. C'est l'apologie de la rencontre pour moi. Et la culture n'est qu'un prétexte. Tak já jsem vlastně ještě předtím, než jsem se dala do práce, tak jsem se jenom spojila a ona mi okamžitě dala požehnání, že se do toho můžu vrhnout. Potom jsem se s ní průběžně setkávala, ale ona si ten můj text vlastně nechtěla přečíst a požádala mě, ať jí to převyprávím. To jsem udělala a ona řekla, že to vůbec není to též. Řekla, ale já přece v tom textu nemluvím o lásce. No a na to já jsem zareagovala, že já tam tu lásku cítím, že ona to vlastně tou láskou nějakým způsobem okořenila. A ona tvrdila, že ten text je především o kultuře, ale pro mě vlastně ta kultura se stává takovým médiem, skrze které se tam právě děje tenhle příběh. Ten Lafcadio je vlastně taková záminka a já jsem se rozhodla, že tu kulturní složku trochu omezím a dám prostor především té lásce, která se vlastně nachází na křižovatce dvou kultur. A sledovala jsem tedy dráhu těch jednotlivých postav, ale zároveň jsem nechtěla, aby moc to převálcovaly ty kulisy. A rozhodla jsem se skutečně sledovat to, co lidi zbližuje. Čím si jsou blízcí, protože mají rádi stejné věci, nebo jim třeba stejné věci chybí. A pro mě ten text je vlastně taková apologie setkávání. Alors je finis, je complète ta question. Et Ina ne m'a pas posé beaucoup de questions, elle a écouté. Elle m'a seulement dit, elle n'est pas rentrée dans les détails, elle m'a dit, t'es une amoureuse toi. Voilà sa réflexion, c'est-à-dire qu'elle n'est pas rentrée dans ni comparaison, ni elle m'a seulement dit que ce n'est pas un texte de théâtre. Était une amoureuse. Next. Et elle a fini avec moi. Donc en fait, Ina, elle a lâché son œuvre, elle a fini, et elle est contente, en tout cas, de l'intérêt que je porte à son œuvre et ce que j'en fais. Et voilà. Et je lui raconte au fur et à mesure, je lui ai dit que j'étais ici ce soir. Voilà. Ina mi nekladla moc otázek, co se týče toho textu, ale v podstatě potom, co se nějak seznámila s tím obsahem, tak se na mě tak podívala a říká, ty jsi zamilovaná. A v podstatě vůbec se nesnažila to nějak srovnávat, neměla k tomu nějaké větší komentáře, prostě řekla, dobře, tak ty jsi teď asi hodně zamilovaná a ten text nechala takhle volně být. A zároveň měla radost z toho, že jsem projevila zájem o její tvorbu. A to je ráda za to, co jsem z toho vytvořila já. A mimochodem chci ještě dodat, že samozřejmě jsem jí řekla, že teď jedu s tím textem i sem. Tak pozdravujeme. Akrame, co ty? Jsi zamilovaný? Teď jsme tady slyšeli několik rovin toho textu, jak ho lze vnímat. Která ta rovina promlouvala nejvíc k tobě? Jako režisér. On n'a pas rédigé un texte, donc
comment tu te sens à propos du texte? No, tak já jsem tam vnímal tu postavu toho Lefkária jako vlastně takový aktivní zrcadlo, jo, do kterého má možnost ta Cyrilie nahlídnout jako do a něco, co v jejich očích a možná v očích té přítelkyně její a možná v očích celého toho kreolského lidu někdy na přelomu těch století nemělo žádnou zvláštní hodnotu. Byl to prostě každodenní život, který prostě oni žili tak, jako museli žít, bojovali o to, aby přežili. Tak najednou skrze zrcadlo toho herna, aniž by on tomu tu hodnotu dával, tak v tom odrazu oni vidí tu hodnotu. Jo? To znamená, pro mě je to jako takové zrcadlo, skrze který ta Cyrilie se jakoby, který pomáhá najít svoji důstojnost a svoji identitu. A to, že to je spojený se zamilováním nebo láskou, to si myslím uvědomuje až ve chvíli, kdy má vůbec odvahu něco takového si uvědomit díky tomu odrazu, jakým se v tom zrcadle vidí. Díky tomu, jak se vlastně, a přijde to pozdě, že trvá, jako ten her žil na tom Martinníku 2 roky. Ona mu dělala služebnou prostě to hospodyní 2 roky. Ona na to přijde ona jakoby na to přizná si to poslední den. Jo? A 2 roky je to její cesta za sebeuvědoměním, sebeúctou a osvobozením. Tak. Pour moi, le personnage de l'Arcadio, c'est un personnage miroir actif, parce qu'il permet à Cyrilia de se voir elle-même. Donc, à travers ses yeux et les yeux de son ami, on voit les valeurs créoles que la communauté créole ne voyait pas à l'époque, n'appréciait pas comme valeur, parce que pour eux, c'était la vie de tous les jours. Alors qu'avec l'Arcadio, elles ont un miroir où se reflète la valeur de tout ça. Donc pour moi, ceci permet à Cyrilia à voir et à retrouver sa dignité et son identité. Et bien sûr, cela a à voir avec l'amour, mais l'amour ne se tisse qu'au moment où Cyrilia retrouve le courage grâce à ce reflet qu'elle a pu voir grâce à l'Arcadio. Et on voit que l'amour advient assez tard, après 2 ans, alors que Cyrilia s'avoue qu'elle le sent. Et donc, c'est grâce à ce reflet qu'elle se retrouve, qu'elle se comprend, qu'elle se libère. C'est un point de vue. C'est un point de vue. Et j'entends des choses dans la réflexion de Akram. Oui, pourquoi pas, il y a tellement de lectures possibles, il y a tellement de nuances et de lectures possibles. Pour moi, l'Arcadio, pour Ina, c'était un prétexte en ce qui me concerne. Là pour moi, c'est vraiment quelqu'un qui va changer la vie de Cyrilia, et non de Cyrilia seulement, mais par interaction sur aussi la voisine, la curieuse, celle qui soulève l'histoire. Vas-y. To je moc pěkná interpretace a myslím si, že vlastně to můžeme číst velice různě. Pro mě osobně vlastně, nebo pro Inu původně ten Arcadio byl taková záminka, jak vyprávět tenhle příběh.
A pro mě osobně on vlastně úplně promění život nejenom Cyrilie, ale vlastně i té její sousedky, která se do toho všeho trochu zapojuje a plete. A je zvědavá. Oui, c'est quelqu'un qui apporte en tout cas du changement dans la vie de ces deux personnes. Mais ces deux personnes ont déjà des choses affirmées. Cyrilia, c'est quelqu'un qui se bat toujours. C'est quelqu'un qui n'a pas et qui cherche quelque chose qui va la motiver, la stimuler. Et tant qu'il n'y en a pas, elle restera dans son quotidien. Et l'Afcadio arrive, la promesse du Corosol. Ils se sont rencontrés au marché grâce à un Corosol. Tu as vu un Corosol aujourd'hui, tu as vu le cœur qu'il forme, avec des pointes douces, vert, gros cœur. Et en fait, ce Corosol symbolise pour moi le départ d'une relation. C'est vraiment cette rencontre. Et on ne sait pas quand on rencontre quelqu'un, pour moi, on ne sait pas quand on rencontre quelqu'un ce que ça va devenir. Et un impact, pour moi, c'est déjà le début. Et ça se tisse. Tout est dans la qualité du chemin qu'on emprunte. Tout est dans les choix que l'on fait sur la route. Et arriver à l'amour qui explose, ou l'amour qui implose, ou voilà, toutes les distances possibles. Après, c'est une fois qu'il y a eu le rendez-vous, c'était un rendez-vous. Un rendez-vous, la vie leur a donné un rendez-vous. Et après, ils décident de la qualité du chemin de ce rendez-vous, après ce rendez-vous. Et tout est possible après, tout est possible. Et dans leur parcours, pour moi, ce sont des gens qui sont en quête de liberté en permanence. Cyrilia, pour ses raisons, esclavage, etc., sa maman, les bijoux, les chaînes et tout ça, qu'elle refuse, et elle continue à se battre pour sa fille. Et l'Afcadio est un prétexte, encore, c'est un soutien, au contraire, c'est un moteur, pardon, c'est un moteur pour qu'elle sauve sa fille de cette chaîne. Donc on a toute une lignée de femmes qui s'alignent et qui se battent, la liberté. Chacune, à leur manière, rentre encore dans une liberté qu'elle développe. L'Afcadio, il est libre déjà. Sa vie est aussi elle est très intéressante pour qu'il soit comme ça, mais on passera trop de temps dessus. Et il est libre. Et cette liberté a un impact sur les deux femmes, sur les deux, même sur les deux. Mais lui, il a aussi des peurs. Aïe, pardon. Tak obě dvě ty ženy jsou tím skutečně ovlivněné. Cyrilia to je bojovnice, neustále sama sebe hledá a snaží se hledat nějakou motivaci, proč věci měnit, něco, co by ji stimulovalo, aby neupadla do nějaké každodennosti. No a celé se to jmenuje Tajemství Korosolu nebo Příslib Korosolu. Skutečně začíná to setkáním na trhu. Díky tomu, mimochodem Lucie Korosol už viděla, takže by nám asi popsala, jak přesně vypadá. Zelený, tvaru srdíčka a s kostí. No, nesehnali do představení. Snažili jsme se ho sehnat, nesehnali jsme. Ale Korosol se vlastně stává takovým východiskem, bodem setkání a pro mě vlastně už v tu chvíli začíná ten vztah. Je to začátek, ze kterého se potom utkává další cesta, kterou samozřejmě provází různá rozhodnutí, jak ten vztah bude vypadat. Může to vyvrcholit naprostým milostným splanutím, nebo to může pohasnout. A to všechno záleží na tom, co se stane od okamžiku toho setkání. A pro mě tohle je skutečně setkání, od kterého se to píše dál. No a já jsem vlastně chtěla sledovat dráhu postav, které se snaží osvobodit. Protože vlastně v tom textu to zaznívá, jsou tam zmínky o otroctví nebo i o těch špercích, které například Cyrilia nechce, aby dostala od Lafcadia. Naopak jí neustále záleží na její dceři a vlastně Lafcadio se pro ní stane příležitostí, jak tu dceru zachránit, jak tu dceru pozvednout. Takže pro mě je to hodně o boji za svobodu
kterou postupně vlastně obě ženy získávají. A Lafcadio, ten už je vlastně svobodný, má za sebou poměrně zajímavý život, který k tomu vedl, k tomu se teď nebudu nějak blíže vyjadřovat, ale vlastně díky tomu on jako svobodný muž ovlivní životy těch dalších dvou žen. Přiznám se, že já osobně jsem ten příběh vnímala skrze právě Cyrillii a jí jsem brala jako ten motor, který naopak mění život Lafcadia Hearna. Máme nějakou povědomost o tom, jakým způsobem se Cyrillie propsala do knih Lafcadia Hearna? Personnellement, j'ai lu, j'ai vécu l'histoire à travers Cyrilla. Donc pour moi, Cyrilla, c'était le moteur de changement pour Lafcadio Hearn, en fait. Et je ne sais pas s'il y a des documents, des faits pour dire de quelle façon Cyrilla a marqué les articles, les textes de Lafcadio. Est-ce que Hearn parle de Cyrilla? Si, il en parle dans certains bouquins. Oui, c'est de toute façon, oui, tu as aussi raison, elle a été un moteur, ils ont eu une vraie rencontre et ils ont eu une influence l'un sur l'autre, effectivement. Mais elle a eu une porte de sortie avec Lafcadio dans le sens où elle ne perd pas de vue son combat, elle ne perd pas de vue qu'elle choisit, elle doit choisir un moment entre sa liberté et l'amour. Ah, est-ce que l'amour, c'est pas aussi la liberté? Je sais pas, mais elle a choisi entre sa liberté et l'amour. Aimer Lafcadio et partir avec lui, elle ne sera plus libre, elle ne parle pas d'autre langue, elle ne pourra pas financièrement, donc elle sera dépendante. Donc, niet. Sa liberté à tout prix. Et Lafcadio, pareil, il ne peut pas rester. C'est une île, il a besoin de voyager, il a besoin aussi de fuir. Fuir quoi? L'amour aussi. Il veut l'amour, mais jusqu'à un certain point. Pas parce qu'il a peur de la dépendance aussi. Et ces gens-là s'aiment, mais ils préfèrent leur liberté, qui est plus symbolique pour eux. Et c'est un peu un drame, en fait. C'est un drame, ils s'aiment, mais c'est dramatique. To je taky naprosto možná interpretace, pěkně řečeno, protože ona je taky vlastně ten motor, je to skutečné setkání, které ovlivní obě dvě strany. Zároveň Cyrilla vlastně nikdy nestrácí ze zřetele to, že chce najít svoji svobodu, takže vlastně se jí ukážou takové možné dveře, jak z toho ven. A ona v jednu chvíli se vlastně volí mezi láskou a mezi svobodou a o tu svobodu nikdy nechce přijít. Samozřejmě mohli bychom říct si, že láska je svoboda, já nevím. Nicméně ona se rozhodne, že i když Lafcadia miluje, tak nechce přijít o svoji svobodu, protože kdyby s ním odcestovala, tak už by nebyla svobodná, nedomluví se cizím jazykem, není finančně nezávislá a rozhodne se zůstat a řekne ne. Rozhodne se pro svobodu za každou cenu. A stejně tak Lafcadio se nerozhodne zůstat, protože potřebuje dál cestovat, potřebuje být volný a vlastně prchá. On prchá možná před láskou, nebo prostě proto, že nechce přijít o svou nezávislost. Takže vlastně v případě obou těch postav nakonec převáží svoboda nad láskou. Je to takové drama. Já už na vás vidím, že byste taky chtěli být svobodní. On vám oblíbené vůzci. A my jsme také slíbili, že skončíme do 22. hodiny, protože jsme mezi domy obytnými a obyvatelé ne vždycky mají pochopení pro umění. Takže vyhlašuju soutěž o poslední otázku. On doit bientôt finir parce que les résidents de la maison ne sont pas toujours contents de voir les guitares. Mais on a encore le temps pour Mais on vous laisse poser la dernière question. C'est quoi la plus belle coutume martiniquaise? La plus belle coutume? La plus belle.
Jaký je nejkrásnější martinický zvyk nebo obyčej? Je sais pas, non, j'ai pas la plus belle, je me pose pas la question en fait. Ta préférée? J'ai pas de préférence. Je me suis jamais posé la question, je vis les choses comme elles me parviennent, il y a des choses que je rejette, mais en même temps, c'est pas en pensée, je peux même pas dire quoi, c'est quand elles arrivent, hein, que ces choses, je les rejette. Moi, je suis dedans toute l'année, donc je sais pas. Je sais pas, je suis remplie de tout, hein, mais ça fait partie de, comme se brosser les dents, du quotidien. Ouais. Já vlastně opravdu nevím, je to otázka, kterou jsem si nikdy nekladla a pro mě to jsou prostě věci, které žiju dennodenně a potom tu a tam je vlastně i vydám ven, ale skutečně si to ani skoro neuvědomuji, nemůžu to takhle nějak spontánně teď říct, prostě pro mě to je jako když si čistím zuby, to všechno pro mě je přirozené, mám to nějak v sobě a nedokážu vyjmenovat nějaký ten nejoblíbenější obyčej. Je potřeba se sebrat, zbalit kufr a odletět na Martinik. Je to jenom 8 hodin tady. Faut faire la valise, prendre l'avion, aller en Martinique, c'est seulement 8 heures de route, donc allez-y. Il fait chaud. A je tam teplo. Très chaud. A předtím, ještě než to uděláte, tak bych vás pozvala na zítřejší program. Pokračujeme v divadle D21 během celého víkendu. Zítra Aristide Nagda a Odil Sangara budou mít představení Mohameda Mukarasa Nejzasvětější vzpomínka na lidi ve francouzštině s českými titulky a v neděli potom v tom samém prostoru bude budou 2 čtení, která první bude věnované Bernardu Lažému a jeho hře, kterou tady napsal loni během své rezidence. A v druhé části večera se představí Hora Šíla Inalkova s hrou Nevinné. Děkuji mnohokrát, merci beaucoup Dina, merci beaucoup Akram, merci les acteurs, merci Karel. Après un grand applaudissement, on va se calmer, on va doucement sortir. Il reste encore un peu de manger. Donc on finit tranquillement et puis dodo. En tout cas, merci beaucoup. En tout cas, j'ai vu que Akram, la Martinique, en fait, en tout cas, et aussi par rapport à ta question, eh bien, ça a soulevé des odeurs chez vous, ça a soulevé des envies, et aussi du visible, voir les choses que moi je ne dis pas forcément à l'intérieur, mais vous les voyez. Et ça, c'est bien d'avoir ces perceptions différentes. C'est pour ça que je disais que, pardon hein, pour ceux qui ne comprennent pas, c'est pour ça que je disais que j'en sais rien. De ce que j'aime. J'aime tout. Je suis gourmande, j'aime tout, je savoure tout. Et là, j'ai vu qu'il a soulevé la culture. Donc, il est plus allé vers Ina Césaire. Voilà. Jak chci ještě poděkovat Akramovi. Mám pocit, že v tom textu byly hodně přítomné všechny možné vůně, exotika, spoustu toho bylo najednou vidět a často to byly věci, které já jsem si tam zase tolik neuvědomovala. To trošku navazuje na to, že já nedokážu mluvit o tom oblíbeném zvyku, protože jsem úplně uvnitř. A potom někdo zvenčí je schopný to zvednout. Takže v tomhle textu na mě skutečně hodně zapůsobily všechny ty kulturní vlivy a v tomhle ohledu to bylo trošku blíž i k té Ině Césaire.